všechno zlato. Můžeš si jít klouzat? Ne, dneska je přeci asi zombie výlet. A my dneska na něm jedeme. Prosím, jenom na chvilku. Vážně? Jenom na chvilku. Tak počkej, já se zeptám tvý starší segr, jestli půjde. Ano, můžeš se jít sklouznout. Jupi, a ty pojedeš teda s náma, nebo ne? Ne, ani nejedem nikam. Och jo. Jo, konečně, jedu, já se sklouznu. To jsou palačinky. Zlato, dneska budeme vařit palačinky. Tak jo, Tak jo, jdem pro nás. je krásná postýlka. Já jdu udělat. To je televizka, malinký domeček. Takže, tady máme balónek, tady je můj slime block. Já mám křečka, tady mám křečka, tak si jdu dát asi dort ve tvaru třeba mňam, miluju ho. A to je taky mňam. No nic, mami! Ano. Můžu si chvilku jít houpat? Jako tečit? Jo, No tak děkuji. děkuju. Jdu se točit. Kde? Segro? No. Segro? No. Prosím, se mnou točit. No. Prosím, mami! A co se mnou se točit? Běž se sem točit. Ale když nechceš, tak nemůžu. Jupi, jde se se mnou točit, tak se tam Ale nemusím, když nechci. musíš. Nemusím, když nechci. Říkal jsi, že jo. Prostě musíš. Tak jo. Jo, jdu ven, jupi. Čau lidi, dejte like a odběry. Like a odběry, myslím, abych se mohly být youtuberky. Přejeme se, aby jsme měli aspoň 100 lajků a 100 odběratelů. Tak A nás... 100 peněz. No, o peníze nám nejde, hlavně ať máme 100 lajků a 100 odběrů. No tak nám prosím vás dejte lajky, žádné dislajky prosím. No se vám líbí, jo, natáčíme Minecraft, koukám se na Minecraft. Tohle Lego město sponzorovalo celé naše video.